Ondřej, spadneš s tím mobilem! Hopu. Dozvíme, proč lidé říkají, že máme doma bordel jako v tanku. To nejde vidět. Tak si rozsvěť! Nejdu. Pokaž, ne. Pojď se back. Nechcu. Ano. Ano. Na to, víš, co myslím, ne? Počkej, už jsme Fritku? Ne. Prečo? OK. Tohle je konec tohoto videa. Pokud se vám líbí takové videa, kde stříhám prostě výlet, tak dejte like. Vím, že ty záběry jsou takhle roztřesené,
ta kamera by, abych prostě to řekl nějak prostě, tak ta kamera prostě letí, jak takhle bych to řekl, jo. Je to proto, že prostě ti spolužáci tam skáčou do té kamery, překází v tom, žduchají a tak dále. To setřih, nevím jak to bude, protože toto video točím ještě v tu dobu, kdy to není zestříhané, takže doufám, že jsem to udělal nějak. Že ty záběry budou stát za to. Je tam sice všude hudba, jsou některé záběry, které jsou prostě strašně krátké. Někde jde prostě slyšet klasický zvuk, protože někdy to je sranda. Někdy tam prostě ostatní nedávají, někdy jsem si tam já prostě zanadával na ně, kvůli tomu, že prostě otravujou. Takže to tam fakt nebude, protože tam bude hudba. Ty záběry jsou fakt některé krátké, někdy ta kamera prostě někdy jde vidět, co to prostě vůbec je. A někdy prostě to letí tak, že tam vůbec nejde vidět, co to vlastně tam na té kameře bylo. Abych to shrnul, byli jsme v Dárkovičkách a Hrabini. V Dárkovičkách to bylo, je nejvíce záběrů. Myslím, že v těch Hrabiních je myslím, že nějaký jeden nebo dva záběry, možná ani to ne. Hlavně se mi líbí ten záběr, jak jsem to strčil tu kameru TSU 100, nevím, nebo SU 8, nebo SU 85 do toho děla. neberte to dvojsmyslně. Kameru jsem tam strčil, ano? A rozsvítil jsem to potom, takže to šlo úplně luxusně vidět. Ty záběry z těch tanků musím nějak zestříhat, sice jsem to už zestříhal, když budu mluvit v té době, kdy toto video budu stříhat. Myslím, že už hodně dlouho kecám na takový konečný klip, nebo konečný střih, nebo nevím, jak by to řekl. Moje pozadí můžete znát. Je ještě z minulého kanálu, jsem tady točil nějaké denní vlogy, nebo co to kurně už jsem točil, já nevím, prostě to stalo úplně o hovinku. Ty moje videa? Prostě se tam ale i nahatý točil. To ne, prostě. Ty videa by se měly smázat. Aby na ně prostě už nikdo nenašel. OK, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud vám zanechte like, já už jsem to všechno řekl a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím zdar!